Tak zdarec všetci. Jsem na louce, tamhle je Robka. Jsem na ně asi 500 už, jako chodil jsem tu i já, Leoš tu chodil, Niky tu chodila několikrát, prostě vrátili, není kam jít teďka momentálně, tak prostě procházíme staré místa. Jsem tu asi, nebych řekl, 20 minut. 20 minut, nemám nic wow teda, nemůžu říct, že mám něco wow, ale ukážu, co jsem zatím našel. To mám, tady mám nějaký půlkrejcar nejspíš, tu mám nějakou plombu s podkovou. A ještě bych tam měl mít, je tu takový malinký arset bronzaček. Takže to je všechno, co za těch 20 minut mám, prostě sbíráte tu zbytky, co tu lidi buď nechali. Že to bylo IDčko, třeba ten knoflíček, ten arset to měl, IDčko u mě měl 9, takže u Noxe bude mít nějakou 5, 6. A ostatní detektory možná to budou házet do železa, nevím. Takže tím způsobem. A samozřejmě kopete spoustu díry bordela, které tu nechali detektoráři. Takže vlastně čistíte po nich. A zahazujete díry, protože jsem asi 3 zaházel už. Dobré, tak jdeme k nějakému lepšímu signálu. Tak, něco jsme našli. 24. 23, 24. Podíváme se, co to bude. Super, musím trošku poštelovat mobil. Protože předtím, jak jsem natáčel tou těžkou cihlou, tak jsem to musel mít trošku výš. Kousek olova, drátek. Asi to ono není, že tohle, to ono bude. A to je ten háček. Podle mě to je háček, že nacházím, už nemám hodně tady těch háčků. Podle mě to je z výkonnostních odznaků. Jak je zezadu ona je ulomená. Tohle to má být, a tohle to vždycky najdu takový konec. No, to je moje, jako tak předpoklad. Jde vidět, že to tady je zlomené. Takže nic zvláštního, šupneme to do šrotu a jdeme dál. No, těch signálů je tu fakt málo. A vsadím se, že tady ten kousek už byl taky několikrát vykopnutý. Prostě někdo to nezbírá. Tak to tu nechá, no. 49,50. To vidím na nějaký burdel. Aha. Tady kus olova. Na Libavě se střílí. Šupy a kobík rozhazují naše prachy. No nic,
Tady, když vám řeknu, že půjdu k nějakému lepšímu signálu, tak stejně ten signál, když najdu, tak to může být opravdu jenom šrot, který tu někdo nechal, takže na té louce je to tu prostě problém. No, zapnu se u nějakého teda lepšího. No. Krásná 45-46. Na grafu skoro kolečko. Znázorněné. Ale jak jsem říkal, ten graf si taky dělá ještě kusek tady z té strany a mělo by to být. No, skoro kolečko a je to skoro bordel. No, tak to funguje. Co se dá dělat? Říkám, opravdu sbíráme tady, čistíme spíš loupu, než máme hledačku. Ale ještě pořád se tu dá něco najít. Tak, jdeme dál. A vidíte, teď jsem to nenatáčel pod 17. Říkám, to bude zase kousek alobálku a chytal jsem takového pindílka, knoflíka i s ouškem. Takže čtvrtý nález, který se schová jako mezi nálezy, tak dnešní plus 30 bordela. Hodně železa v tom je. Na grafu je čárka směrem dolů. Nevím, co to znamená. Na volnice to nebude. No, teď je z čárky už jenom. Uvidíme, co to bude. Takže asi tenhle plíšek. Zase burdel. Vyhodíme a jdeme dál. No, zase se zapnu. 29:30. Je to platný signál po sobě. Všecko. To byly dvě bílý olůvka, kousek olova. Ty se hlasily ale 16:17. Tak jsem našel objímku ze žárovky. A pod škaredou 40 jsem našel jedno fénik. Adolfův. A tady je kousek plomby, kterou jsem
Normálně kopnul. Ale nic na ní není, takže se nic neděje. Je hladká. Hodíme do šrotu. Takže opravdu je to, nevím co tam moja, tam, jestli nebude zase nadávat, že nic nemá. Že to stálo za 3 tečky. Dvanáct, 13, no tak po tímhletím se hlásí vakcíny. Pod tímhletím se hlasí vakcíny nebo azylbrozor do kofličky. A myslím, že minule jsem tu byl. Už to asi vidím. Minule jsem tu byl a našel jsem tu 4 vakcíny. A tady to není ono. A co to je? Počkejte, dám si to před oči. To je jezdec. Jezdec na koniu bez noh, bez hlavy. Říkám, kurva, možná je na slonu. Pardon. Možná je na slonu, no, ale to je tak roztáhlé, jak on. No, možná, že jo, nevím. No, takže to byl jezdec pod 12. No, jestli to nepatří takhle, jakože je to fakt slon. Já to nevidím totiž přes ten telefon úplně přesně. Dobré, dáme do nálezu. Dáme do nálezu. Z toho málo, co tu je, aspoň něco. Tak. A jdeme dál. Ještě jako na čapí docela často. Jakože kope. Ale jestli něco vytáhne, nevím. Tak, jdem. Hned to zase... Tak tu máme hned další a to je 30 čistá. Opravdu 30 tam je. Takže šup. Vyloupneme to, není to hluboko. Takže předpokládám, že to bude bordel. Furt je tam 30 čistých. Aha, teď to budu hledat. No, víte se, co se pod 30 hlasí. Že takové kousičky hliníku. Krásně čistý signál. No už jsem jich tu dneska nakopal. To říká Leoš, kup si lepší detektor a nakopeš se. Je to pravda. Tak, jdem dál. Tak. 26 čisté kolečko, dole úplně přesné kolečko. Je to hned nahoře. Takže předpokládám, že už to bylo taky několikrát vykopnuté. To už dohledáme dohledávačkou. Dívejte se, přesné kolečko tam bylo, jo? A dívejte se. Kousek nože prostě. Já mi to někdo vysvětlí, jak to dělat ty značky, ten graf, když to mohlo být klidně roztáhlé. Je to aspoň
Není to. Počkejte, to bylo dřevo asi. Ten vrch. A tohle to už bude mosas, to hodíme do oběhu. Takže překvapení se nekonalo, že bychom našli nějaké kolečko na vrchu. Tak jdeme dál. Opět signál, který se mi líbí. 33 kolečko. 33 a kolečko na grafu jako. A je to rozmašírovaná nabojnice. Jo. Oho. To je zlatá hranice, kde jsem měl ten zvuk. Proto je ten zvuk tak škaredý. Ale tak mám schválně. Už jsem se s tím nějak naučil chodit. Samozřejmě mohl bych teda všechno do jednoho zvuku. Ale už jsem tak nějak na to zvyklý za tu dobu. No. A je to, podle mě je to kula. Proto taky divný zvuk aj. No, vychází tu možná i 10 i více šrotů na jeden nějaký normální jako nález, který není nic extra, ale že to je nález, jo, knoflík a takové. Ale během toho nakopete 10 šrotů, 10 i víc. Jelikož fakt tí detektoráři to tu hází zpátky do děr. No. Tak jdem dál. Opět signál, který se mi líbí. 33 kolečko. 33 a kolečko na grafu jako. A je to rozmašírovaná nabojnice. Jo. Oho. To je zlatá hranice, kde jsem měl ten zvuk. Proto je ten zvuk tak škaredý. Ale tak mám schválně. Už jsem se s tím nějak naučil chodit. Samozřejmě mohl bych teda všechno do jednoho zvuku. Ale už jsem tak nějak na to zvyklý za tu dobu. No. A je to, podle mě je to kula. Proto taky divný zvuk aj. No, vychází tu možná i 10 i více šrotů na jeden nějaký normální jako nález, který není nic extra, ale že to je nález, jo, knoflík a takové. Ale během toho nakopete 10 šrotů, 10 i víc. Jelikož fakt tí detektoráři to tu hází zpátky do děr. No. Tak jdem dál. Další 2 metry výš.
Znova ten sam signál, i to samé ukázání na grafu. Není to kulečko, taková čárka centimetrová. No, super, dějte. Teďka co? Aha. To bylo nějak divně uložené. A je to tu, že je to kolečko dnes, teďka. No ale podle toho je to krejcar klasický úplně. Nic na něm. Nic na něm, prostě zežrané. Louka. Hladká louka. Tak jdem zas dál. Tak další. 50 až 60 něco. 66 už se hlasí tím vyšším tonem. A jak to jde pod 60, tak už to je zase do toho mojeho. Pět. Tak to bude burdel. To je burdel. Dívám. Od kapek. A dost velký, no. A tady vedle tu je 12 jdečko. Kde je? A? Jedenáct, 12. Tak se hlásí vakcíny. Už je tam jenom 9. Tak to bude kousek úplně něčeho. Jo. Takový kousek. Z toho většího dílu asi ulomene. Podle mě. Šup, vyhozeno. Tak, jdem dál. Tak teď jsem mimo zaběr vykopal tohle. Nevím, co to je. Vůbec mi to nic mi to neříká. Ale tady se strany je to hladké. Teoreticky nějaké kování z něčeho, ale nevím, z čeho by to tak mohlo být, no. Nějaká ozdoba z něčeho ulomena. Nevím, schovám, uvidíme. Jdem dál. Přátelé, pečečitko. Neuvěřitelné, na tak prochozené louce se podařilo ještě najít tohle. Počkejte, já to udělám o rukavicu, že Karle.
Jestli tam něco bude teda. A tam nevidím vůbec nic. Asi si to, já bez těch brýlí něco, jo, to je monogramové. To je monogram. Ale je super. Spokojenost splněno. Nevím, jestli to víte, ale je, sbírám pečetítka, to je prostě taková moje. Zalívám jich hodně, vyměňuju to. Takže když ho kopnu, tak jsem rád. Každé pečítko je unikát. Stejně jako příznámka. Paráda. Paráda. Tak jdem dál. Tak, teď jsem to dlouze čistil. Jde 20. Tohle bude z náhrdelníku podle mě. Kousek, zbytek. Bylo to postříbřené. Jak je to mosas. Pěkný kousíček, kytičky. Pěkné to je. Tak, jdem dál. Přátelé, uděláme poslední signál. Toto je nahoře, ale mám takovou obavu, že to zrovna bude něco, co tu někdo nechal. I když to pečítko bylo taky v kořínkách. Z čeho jsem byl jako celkem překvapen. Že signál, který musí jet každý detektor, tu zůstal. No, dobré, no, tak poslední signál alobal. To zrovna dobré rozloučení není, no. Zkusím to nechat zaplést, jestli ještě něco necinkne. Že už jsem u auta, jo. $49 až do 60. Tak uvidíme, co to je. O, 70, 80. To asi. To je níž. To je níž. Teď by to mělo být někde na lopatě. Tak. Co to je? Co to je? Kus koniny. Kus koňské přesky. Tak, ještě půjdeme dál. Tady díra od drobky. Zašlapnu, to je stará její díra. To je jenom 11. To mám obavu, že tady to je totiž něco. To je to nechané v tom. To je železo. Jedenáctka je alobal nebo knoflíček.
Halobal, už to vidím. Halobal. Halobal. To není halobal, to je, jak se tomu jmenuje. To je Stubias ten vrch. A když se hlasí 11, to je zajímavé, no. Jo, že to je z olova. Jo, to je olověné. Olovo se hlásí takhle. Tak, zatím vidíte žádný signál, který by nakonec videa stál za to. Tak snad. No i když. Tam se nedokopu. Z jiné strany. Tak co to bude, včil? Kam to spadlo? Super. Furt to je tady. Takže to zmizlo. No tak to je. Máme, že se rozloučíme jednohelerem. Tak, jednoheler. A jdem. Tak se mějte. Zase u příštího videa. Čus.